we can stand here. That in this blessed age, you can't be neutral on a moving train. The road was not born to betray those who came before anyway. In a great revolution. You just hit this note? Yeah. So Peter Pan complex? I know so. Čte to Dalai Lama? Já se o to hrozně zajímám, co se tam teď tam děje. Přijde mi to strašně. Přesně, já si to taky myslím. Víte, za chvilku musím běžet, fotit pro jeden magazín, ale nezašlo byste třeba na skleničku Martiny, například do klubu Alibi? Nevím, jestli to tam znáte, ale podle mě je to super místo. Jasně, že to tam znám. A Martiny mám hrozně ráda. Já se omlouvám, bojím se běžet. Zavoláme se. Ale jak, když na mě nemáš číslo? Ale mám. Škola, že má dávám chybě a víte, jak bylo to poručit. A to je dobrý děk, já to vidím. Už dlouho si terorizoval občany tohoto města. S tím je teď ale konec.
Thank you.